Vážení přátelé a kamarádi, ahoj, ahoj. Dneska pojedeme na havárku do na Ráj, jo, restaurace na Ráj, hospůdka na Kukuřínsku. Potom jedeme do Mšina do školy. Má nějaký odpad vyčištěný. No a včera jsem byl na ubytovně, tam v Zálezlicích. Měl už paní pisváry jakhle a jsem byl do 9 do večera. Masakr močovinou. Ještě uklízečka tam dala nějaký chemikálie, je to úplně zatvrdlo. Všechno jsem to musel, 3 pisáry jsem musel sundat. Všechno, to bylo tak zanešený, jo, jako kámen. No a tam, oči už byli pryč z kanceláře, no a si tam jedu teďka pro peníze. A jedeme do Ráj, no. Paní ze Zálezlic mi volala z kanceláře. Kam? A teďka. Volala se k doktorovi, tak se bude 11, tak máme akorát. No. A zítra máme jet do Děčína od pojišťovny. Já se paní nemůžu dovolat. Já jsem byl na pojištěnu. Na správný číslo mám. Všechno, ale nějaký jízku se zavolat a co a jak. Nějaká starší paní. A i tak byly vany v koupelně v těch jádrech. Vana. A na tom to otoční umývadlo. Tak tam mi prasknu někde odpad. No tak. A jsem operátor, co řeknu, já můžu jenom jedině v pátek. Brny musí počkat. Pre jo, no, tak to s ní domluvila, no. A teďka nebere telefon. Co ten večer pojeme, byla příjemná ženská, operátorka, co dělá na pojištěně. Tak má už plný odpad od záchodu.
Vážení přátelé, Zvonka už je nachystaná. Vážení, připínáme. Krásný den. Ta příroda bude zbarvená na kukuřínsku. Tak jdeme.